Mě by spíš zajímalo, jak je, co se mi to děje, jak jsem posílal tu fotku, že se mi ta dodávka prostě random přijde jakoby do vzduchu. No. Tak to se ti stalo teď znovu? To si dělal misi pro motorkářský klub pro plnění alkoholu, že? No. Jo, to mi dělá taky. Jo, takže to je nějaký bůh prostě. Jo. Tak, dobrý. Hele, vezmem si skútr. Tak ne, to jsou ani skútr. Tak, jedem. Trošku to nezatáčí. Čím to bude, že to nezatáčí? Rychle, máte na to 5 minut. Tyve, co máte s tou nápravou? A popravou. Vidíš na streamu, jo? Jo. Trošku. Řekněme, že jsme rádi, že to jezdí. Jupi! No, jsme vevnitř, doufám, že to uzná, když to nemám při, u sobě. Jako co nemáš při sobě? No tu danou zbraň, co máme doručit. Jo, tak. A je to. Takže ještě poslední přípravný hejst? Ne, to, tohle byl poslední hejst. Tak jdem na to. Ale jinak jste v pohodě, vy dva? Tam? A jinak v klidu? No v klidu? Ne, já myslím ti dva tady jako... Ty dvě chlupaté potvory tady. V kameře na pozadí to tam jde vidět. To se musím pak podívat. Hej, šroťáku. Če? Dobrý. Tady stojíš jak stožar, jak svatý na mostě. Tak tvrdý i na měko. Tak. Já tady brouzdám sockým mezi tím, než přijdou. Však my jsme tady. Tak, půjdeme tady. Dobrý, ty vole. Půjdeme dneska normálně dveřma. Cože? Hovno. Takže ve středu, nice. Ne, ve středu končí Ahsoka a ve čtvrtek začíná Loki. Na čem? Na Disney. Disney nemám. A Loki je jenom na Disney? Ano. Je někdo na kosatce? Já. Jakože nahoře? Ne. A je někdo na lodi? Zahrajem si takovou hru, ne? Sejmi raketou. Tak, děcka, máte tam pozvánky? Mám. Dobře, moment, tak já něco zničím tou raketou, když už. Jo. Ne, tam se jeden připojí, no. Dělej, kikni je. Jo. A musíš to dát closed pro příště. Co? Mě to kiklo. Mě tež. Jo, dobré. Protože se tam připojili dva dementi. Co mám teď dělat? Mě se to... Počkej. Mám se připojit už nebo ještě ne? Teď ti dají pořádku. Můžete? Hej, já nemůžu nic dělat, mě se to nějak kouslo, se koukněte na stream. Já si padel. Já jsem byl v raketě, tu jsem rozprcnul a... Takhle jsem zůstal. Já jsem si nic nepomáhal? Ne. Ne, jak mě to koplo, ale jo, počkejte, jsem otevřel telefon. Invite. Jo, dobrý. Jsem tu. Taky neumím klipovat, nebo spíš jsem líný to umět. Jo. Jo, takže spíš línej. Je to vidět. B je správně. Já musím kliknout na ready? Asi jo, že? 20%. Jo no. A to víc nejde rozdělit ty prachy? Taky ne. Tak
počkám, až to nastaví všechno. Až lídr klikne na ready. Dvou možná 30, jednomu 25. Kdo má z vás nejméně? Já mám 850 tisíc na určitě. Já jsem na 400 tisících. No tak... Mně dej 25 a Roťakovi dej 35. No, ať máme to. Já mám taky skoro 900 tisíc. Lol. Ať mám více. Tak jo. Vidíte je tady, já sedím také fajně na kraju, že oni jdou vidět. Jo, vidím. Krása. Teď to jsem viděl, ne, nějaká borka na TikToku jim udělala prostě psům armor. Akože ne, nějaký kovový, prostě nějaký karton nebo něco takovýho. A fakt, že pěkně to vypadá. A cože to vlastně budeme dělat? Budeme se infiltrovat do... jednoho baráku a vykrademe ho. Jo, a proč jsme oblečení v potápějském? Protože je pod vodou? Protože tam jdeme vykrast, jdeme vykrast SpongeBoba? Jdeme vykrast Sandy. Jo. Oh, yeah. A křupová, když už, tak se stavíme na křupavého, na hambač křupavého kraba. Ne, na Patrika jdeme vykrast. Jo. Takže na naho. A už to vidí, jak je to vole. Vodňatý. Vodňanský kuře, no. Anální vodňanské kuře. Pořádný grilovaný masíčko. Tak, kdo z vás jde objem od minu? Mně to jedno. A bacha na ty minu. Počkej. Jo. Nesmíte se na ně dotknout, logicky. Právě proto se ptám, kde jede obejmout. Tak jo. Tak, plavem. Žlutej bod. Já tež. Tak já ho vezmu. Koukám, že Tom to bere z první osoby. No, proč ne? Vypadá to dobře. Nevýhodství první osoby. Jo, právě že, právě. Tak plav, ne? Akorát ty odstíny na ostatních jsou takový, ne. No jo. Tak, plavem. Tak, jo. Už jsem tady. No jo, tak. Už jsem taky bum. Tady. Dejte si pusu. To je dobré. To... Na prdel mi může dát. No počkej, a já... Tohle musíš dělat jenom ty, že? Jo, on to musí. Protože jsem nastavil jako to, no tak zase budu tady jenom v pozadí stát a... Ne, boj za jako si zastřílíš. No to určitě. Jak někdo podělal z toho. Tak, zastřílíš si, neboj se. Jo, bo mi to všechno zežerete. Ne, já to myslím tak, že mi zase všechno vyžere roťák. Vá. Já ti to velice rád nechám. Tak já jsem totiž ho, víš jak nemám tolik skillů. Hele, Tome, no. Jestli někdo podělal stealth, tak těch vojáků tam bude... Pro každého dost. Tak doufáme, že ne. A kudy? Ečkem nahoru. Jo, lídr musí potvrdit cestu. Táhni to. Protože to netáhneš. Já táhnu, ale kočku za odsad. Jo, no. To je nenápadný, ty vole. Tak piďte ho oben. Tak potichu. Tak jo. Tak, na zbraních máme tlumiče, jo? Jo. Tak, je potřeba zlikvidovat tady ten asi 20. Tam je kamera. Kamera neuvidí. Koho? Nemám klíč. Kdo si vezme levýho a pravýho? Já nevidím vůbec nikoho na mužce, tam vidím jednoho borca. No tamhle jsou, tak já mám toho levýho, mám ho na mužce, na headshot. Tak. Řekněte mi jo, na tři. Dobrá, můžu? Jo, na tři.
Raz, dva, tři. Tak. Tak, je tam klíč. Je tam klíč, tak... A bacha, červený, si něco všiml? Nevšiml si ničeho, jen je to Juggernaut. Jo, tak, jo, vlastně to je jako heavy, no. Aha, super. Aha. Už nás vidí. Počkej, tady jsou prachy. To až potom. Tak se musíme prostřílet, no. A kdo to podělal? Aha, Crysis. Jak to? Tak hlavně, když to někdo podělá, no. Že zrovna potrefená husa, že? Zrovna Tomáši, ty vole, zacláňuješ. Nechyde se zabít a restetujem to. Dobře, no. Jak říkáš? Tak, pojďme trošku kamikadze, ne? Stačí granát pod nohy. Nemám granát. A už mě zabili. Aha. Však říkal, že se zabijem, aj to resetujem. Aha. Životy v prdeli. Doslovní překlad. Jo, no. Jo, jasně, já jsem zemřel, já za to všechno. Blesku. Homem, že ne page up. Ano, proč já, všechno já. Za všechno může křupavá mrkev. Krkvička. Lahodná, křupavá. Zlatová, opečená. Tlustá, tvrdá, dlouhá. Na jednom konci širší, na druhém konci užší. Takový pěkný kužel. Tak potichu. Fajn. Počkej, tak zase, já mám zase toho levýho. Tak, někdo se jmenuje pravýho. Hlavně opatrný roťáku, jo? Vínám to, že beru pravýho. No, tady mám jenom jednoho, v pohodě. Je tak do. 3, 2, 1, teď. Tak. Dobré. Tak, počkáme tady na toho Juggernauta. Jo. Co to mám? Jo, já potřebuju ten klíč. Dá se nějak toho Juggernauta potichu zabít? No, rozstřílej do sračky. Jo. A to je kdo ten Jugger a ten tamto? No, těžko oděnec. No takhle. Tak já už na něho můžu? Jo. Takže můžem? Tady je, já ho tady odsud ho vidím. On se bude vracet. Takže radši se schovat. Budem... Tady se schovám. Čekej. Ne, počkám, to chodí znovu. Tak jdi. Bacha na další. Čekej, tu někdo jde? Někdo jde? To můžu odstřelit, ne, tu kameru? Jo, můžeš, no. Ale když zlikvidujeme všechny, tak to bude zase podezřelé. Jako všechny kamery. Nesmíme nechat jednu kameru naživu. Tak. Tak pojďte za mnou, buďte připraveni. Jo. Nevím, kde seš, ale jdu. Tady koukám na mapu, kde kdo je. Můžem? Míříme mu na headku. Jdeme na to. A, už jsem ho ztratil. Tak nahoru. Tak nahoru. Čekaj, bacha, ať tě nevidí. Tichu. Jo, nemluvte, nebo vás uslyší. Družuk. Vaj? Ty sráči. Kdo vás viděl? Oh.
Repete. Juggernaut je děsně opero. Tak ho si mot hned na začátku, ne? Nebo ho si... Ale že musíme zlikvidovat hnedka na začátku. Přátelé, pojďte mě zabít. Tak jo, no. To je zase blesk. Ten vás dobře pokropil, ale... Tak on má minigun, ne? No, on má minigun. Yeah. No. Teď tě rozstřílí, vole, na sedačky. Teda. XXXus, tatatata, mám jí takovou jako vratka, strašně na to tata. Ach jo. Tak jo. Počasí na jedničku. Super. OK, let's go. Tak znovu zase, no. Proč nevidím? Jo, už dobrý. Dobré, klíček, vezmem zase. Tak, good. A zase level. Co ten tam chodí? Jdu na pravého. Jo, můžem. 3, 2, 1, teď. Tak. Tak, čekáme tady na Juggernauta. Dobře, já jdu k tobě, s tebou. Tak já se schovám tady takhle a... Počkej. Seš tu? Jo, seš tu tež. Já jdu taky, já jdu s váma. Mám ho na mušce na hlavu. Do nějak chce vidět než jednu kulku. Já vím. Počkej. Musíme všichni naraz, ne? Jo. Takže jdem na to. 3, 2, 1, teď. Teď. Dobrý, já jdu pro klíč. Já už ho mám. Nemáš, ty hajzle. A nás zase nás viděli. Jak to? Co je, proboha? Ale Juggernaut je mrtvý, tak pojď ho demknout, ne? No tak jdem vykrást, no tady. Teď mám tady klíče. No potřebujeme dva asi, ne? A ještě jeden, no. Ten tam nahoře v té pracovně. Kurva. Jak kdo spustil poplach, kdo nás viděl? Já nevím. Tak jdem no. Tak se prostřílíme aspoň. Pěkná hetka. Ty, jak ti mají životu. Au, odkud? Bacha nahoře. Já jsem teď dostal pěknou sodu. Dostal s českou sodu. Tak super. Chtělo by to sebi. Když máte malo HP, tak se dojezte v klidu, nikam nezbyt. No jo, počkej, mám vůbec snacky nějaké? Inventory, snacks. Armory, jestli máte. Jo, mám snack. Něco tady mám. Akorát mi to moc HPček nepřidává. Au! Já se tady, v pohodě, já se tady healuju a mě někdo se zadu sejme, ne? Mám kartu, tak můžeme... Tak jeďte bez země, no. Ale já nic zas... To resetno, jestli chceš. Ale tak já si nic nedostanu, ne? Nebo jo? Dostaneš podíl. Počkej, já žiju ještě? Ne, nežiju. Aha, ne, dobrý, ne, dobrý, já vidím, jo, spekuju, jo, dobrý. To resetujem? Mi to je jedno. To jako mě to je taky jedno. Ale zase pobereme méně peněz, ne, když jsem byl. No jako jo, no. Aspoň bude mít šanci to udělat potichu. Takže se zabít. Jo. Já taky. Oši, kde pak jste? Tak si hoď granát pod tlu. Máš tam se čtvrky. Pojď sem. No trefně, Zas blesk. No, blesknu, vole. Bleskově ho pleskneš, až se z toho... Pobleskáš. Jo. Tak jo. Že zas celý stream budeme hrát jeden heist. No, máme 4:9. Jo. No. Ale doděláme setup a já jsem psal CCA 21.0. No. CCA, takže já si myslím, že doděláme tenhle heist.
A konec. A konec boto. Boto, nic. A zítra zatím Bobsi. Zase. Zítra nejspíš asi ne, půjdu psi někam vemu a tak. Mhm. Máš volno. Tak, collect jeden keycard ze dvou. Tak, levý připraven. Cože? Levá připravená. Počkej, ty máš pravýho zase? Dobrá, beru pravého. Ale o fafrně, jo. Jo, ty jsi mu tam toho. Dva, jedna, teď. Tak a jdem se nachystat na... Někoho těžkoho děnce. Moment, já ještě tady zabijím u sebe. Už k vám jdu. Tak počkej, musíme... Počkej. Kde kdo je, určitě těžký. Jsem tu. Nikdo by nás vidět neměl, tak. Snad ne. Počkej, tam je nahoře capek. Tam je, hele, tam vidím capka. Já ho mám na mušce, tak vydržte. Já, my se, no, no, super. Takže jdeme o těžkodince. Kurva, viděl mě. Ale je po něm, dobré. Aha, ne, ono vidělo ta kamera, mrtvý tělo vidělo kameru. Kdo mě sejmul a odkud? Ale žiju, dobré. Tak opatrně, dejte si... Čekaj, mám vůbec nějaké, vestu mám vůbec vestu? To je v inventory, jo. Body armor. Super light, heavy. Jo, všechno super heavy mám. Výborně. Výborně, to jsem ani nevěděl, že to všechno tady mám. Hlavně tak. Pomalu, v klidu. Nikdo neskytáme. Držu hlubu, Španěle. Tak jo. Au. Tam je někdo hodně silný, že? Kdo mi sebral celou vestu na jednu ránu? Co? What the hell? Vy jste zase mrtví? Jak to? Já mě to zajímalo, kdyby měl někdo broxnu nebo co? Asi tam tak je tam i to střelovačkou. Z největší pravděpodobností. Ten pes, což je zase jako poslední. Tak schválně, kdo to bude tentokrát? Blesku, zabij se. Oh. Vždycky taky jen ten záběr. Hasta la vista, baby. Tě dřív zastřelí, vole. Ah. Crisis byl jako první. Hey. Já mám takový štěstí, že to nejde. Já jsem skoro 89 už. Jo! Málem. Za chvíli. Skoro. Malinko. Doděláme se tam a půjdu se věnovat zvířatům. Dneska se mi moc to půjdu je vyvenčit. Ta už spí. Ta už spí. A v štělkyni se nebudeš věnovat. Tak brzo? Jo, ona, když máme ráni, tak ona nezvládá to vstávání 3.20. Mm-hmm. Jo, tak to se nedíbím. Taky běž vyvenči to spolu. Já stávám ve 4. Ty vole. Já stávám děne v 6 a už se to jako nebaví. No jo, no. Tak mám zase levýho. Tak pravá, počkej. Hlavně tu kameru musíme vyřídit no. Teda. Jo, tam tu. Já jdu zase pro toho svýho nahoře. A už nás vidí, už na nás ví. Ty to si děláte prdě. Jak to? Jak to, že nás musí vidět, vole? Co ten heavy? Nevím, kde je. Jo, už asi mrtvej. Já též. Ale asi není mrtvý, bo já jsem dostal jednu ránu a bylo po mně. Cipni, jo, oni mají vesty. Jo, mají vesty. Inventory, body armor, super heavy. Au, odkud střílíš? Já vidím střílet, ale nevidím tě, hajzle. Chcipni, hajzle. Pěkná hitka. Tak, pojď. Takže já už zase nemám vestu. Moment. Rychle. Já
Inventory, body armor, super heavy. Mě trefil asi heavy. Takže resetujem. Resetujem zase. Dobře. Tak jo. Skočte někdo do vody a nechte se odpálit. Já se musí každý já, se... To je na dlouho tady to noc. Aby jsme to stihli ještě dneska. No. Je, tentokrát to je na mě. Ne, no, já to mám u Tomáše. Mě to píše u Tomáše, že? A to je klasická obtížnost, jsem byl nejtěžší. To je klasika. No, nesmí nás vidět, to je to důležité, nesmí nás pozorovat. Takže v klidu. Žádný stealth a žádný agresivní narážky. Já počkám, až vyřídíte ty strážné, pak vyřídím tu kameru. Takže zase. Já sejmu tam, no když toho asi sejme roťák, že? Můžu na pravém. Jo. 3, 2, 1, teď. Tak a kamery, a bacha na kameru. Kamery, musíme se střelit. Tak. Tam se střelil to, tamhle toho přikomáš, no. A bacha jde ten. Dej těžko odenec. Do, moment. Toho nahoře tam má někdo pořešené? Nemám, je tam kamera. Jo, a ta kameru bych chtěl. Tu kameru by to chtěl, ne, vyřídit. Jo, dostal se o ní zkusit postarat. Ale už teď je škoden, oděnec. Už prošel. O. Chtělo by toho sejmout. Můžem, jdeme rozstřílet. Můžete? Kamera tam to, můžu, já můžu. Au! Da. Aha. Nebyli jsme tam všichni hlavně. Ha, trefil jsem mu hetku. Zmrde. Tak, mám. Jak to, že jsi umřel? No. Počkej však, to jsme umřeli asi společně. Mě tež. Sypni jedle, au. Máš facku. A Krejz je taky mrtvej. Já si doplním. Já si ho doplním. Tome, zabij se. Taky to jsem sám? Mm-hmm. Jo, jsi sám. To je tak pozitivní, Tome, zabij se. A to jsou jako všechny ty jenství místnosti takhle těžký. Nebo ty budovy. Ty budovy jsou víceméně prázdné. Aha. Jo, venku máš prostě lidi. No jasně, jakoby venek, ten typ ty prostory. Tak hlavně nějak, takže první kamery vyřídit, pak a pak heavyho. A všichni nara, takže první musíme se postarat do kamery. Ať můžeme zabít všechny a tak. Ale to heavyho může udělat, jak bude třeba dvě kolo. No nebo tak, pozbíráme, počkáme až půjde vzadu, sebereme klíče. No. Nějak tak, bych to taky udělal. Protože já prostě nevím, kde tam je ta kamera, takže budeme muset prý najít tu kameru. Kterou kameru myslíš? Tak, pravého můžu. Jo. 3, 2, 1. Teď? Teď. Já nevím, kde je ta kamera tady. Kamera. Akce. Jo, tam je kamera. Tak, počkáme, až půjde heavy. Ano. Moment, tam ještě nejsem. Připravte si. Ne, musíme kameru sejmout. Tak počkej, tak on půjde tudma? Kde tady, ne? Kde je ta kamera? Hlavně bacha, jo? Sledujte minimapu, ať vás nikdo nevidí. To bude někde venku. Bacha, na bude venku budově. Na budově. No ale teď to uvidí kamera, vole. Tu mrtvolu, ne? Ne? Je za... Bacha na heavyho, bacha na heavyho. V prochazi. Jo, to bysme mohli doufám. To bysme mohli sejmout. Pojďme. Jako tady až bude, jo? Pojď tady. Tak počkej, teďka vidí nejo kamera. No teď,
Tak tři. A můžete. Do prd. Nemůžem. Ne, já jsem na jeho nedostal. Dáčí se. Dáčí se, co tady? Tak jedině ze zadu za ním, ale... Tak tu kameru, počkat, počkat, zkusím tu kameru najít. Nice, máš jí. A heavy tě, ale... Někoho viděl těžkým. Píčus. No protože on tam střelil tu kameru, on to slyšel, že? Tak se otočil. No právě. Do píče. Ach jo. Máru, zemří. Takže kameru až půjde, no? Ty vole, tak jestli tady to má být jako heist, co můžeš zvládat sám, tak to fakt nevím teda. Je to hodně těžký heist. Jasně, že to je jakoby heist, co můžeš dělat sám. No. A tady to sám, ty vole, no tak... Když jdeš potichu a jdeš postupně a pomaličku a... No a toho heavyho, ty vole. Když si tohle to člověk natrénuje sám... Nebo prostě, ne, nebo ho nezabij a musíš se proplest tak, aby tě neviděl, no. Jedině. Že jak on chodí furt, on chodí stejnou trasu, tak... Aha. Jo no. Jenomže to pak nesmíš zabít ani jednoho, pač on uvidí mrtvolu. Jo. Jo. Tak znovu, zase. Tak jo no. Můžem. Ty vole! Můžete mi říct, co Crysis vlezl do kamery. Aha. Tak já si chcípnu. To jsem viděl. Ach jo, dostaneme se vůbec někam dál? Třeba aspoň do k druhému klíči? Ty jsi zapojil na kameru, co? Crysis si. Jo, zapojil se na ní, no. Ach jo. To dáme. To dáme. Říká se na potřetí všechno dobrého, ale my už to děláme tak pičo na po desáté. No. No, skoro už dva tady. Nejhorším pokračování příště. Panenko Marie, podcrpeňská vaje, položte mi koule na svíráka. Nejhorším na příště připravím druhou variantu a to je, že si oblečeme jejich uniformy. Jo. Tím pádem nás nebylo podezřívat. A proč to nedal hned? Protože tady to musí lehčí. Tak, můžem? Kamera dole. Mám napravo. Kamera dole. Jo, vy máte tady ty. Někdo připravený? Můžem. Tři, dva, jedna, teď. On je tam nahoře někdo a... To bych ignoroval. Aby neviděl mrtvoly nějaké. Já tam dojdu rychle. Dobře. Co s tím heavym? Takže heavyho až do druhé kolo. Dobře. Tak první musí... A počkej, bacha, tam někdo jde. Tyba, kdo tam střelil? Já ne, je. Dobře. No co teď, ty vole, co teď? Tak počkáme, až se tam zajde dozadu, zlikvidujeme tu kameru. Jo. Tak. A děkuji za 10 tisíc. No. Super. Těžko odjenec prochází. Tam prochází další nějaký security a kolem té kamery, teď stojí někde směrem tady. Tak. Co včíl? Ta kamera je kde? Ví o ní někdo, kde je? Já už vím, kde je. Bacha, těžko, teď jen s čumí směrem na kameru. Rozlíží se. Počkej, ne, těžko, děnes je blízko kamery, takže nestřílím. Oni to uslyší, že? Takže musíme počkat. Jo. A musíme nejdřív podle mě sejmout tady toho borca. Mám? Ne. Uf. Tak kde bych zkusil tu kameru tady se střelej? Počkej, te... Ty můžeš, tak já ti řeknu, jak... Já ji nevidím, ale počkej. Nemůžeš. No, můžu.
Tak jdeme na to. Mám? Počkej, nevidím Capka. Capek je, teď na něho počkej, teď prochází kolem kamery. Vidíš na Capka? Na Capka teď bych mohl vidět, ale já teď prošel. Teď prošel. No. Tak je možno Capka, takže jestli může jít do kamery, tak může. Můžu. 3, 2, 1, bam. Tak. Klíč. Tak se skupte se tady a počkáme na to těžkoděnce. Jo. Počkej tady ještě. Můžu sebrat klíč? Vlastně tudy ne. Ne. Tak. Jsem tady. Tak. No to bude trvat, než on přijde, ne? No, chvíli to trvá. Nebo můžeme tohle to přeskočit a jít k němu blíž. Počkat, on podle mě už jde, ne? No. Já bych to moc neriskoval, tady jsme dobře krytí a jsme tu všichni, takže já si myslím, že se do něho pustíme všichni a budeme mířit na hlavu, tak to půjde. Trpělivost růže přináší. Tak. Tak jdem na kafe, ne? Jo, on šel úplně někam do zadku. Já si jdu udělat smažák. Jo, my musíme prostě my musíme najít nějak ještě někoho, kdo má klíč. Ten druhý klíč je v tom kanclu. V kanclu. A tak tam je teďka cesta volná, ne? No, jo, ale ne. Musíme zlikvidovat to, a už půjde. Už jde pomalu. A jak tomu smažáku, ty vole, zkoušel jsem to s rozdrcenou čínskou polívkou. Jako obalit to v té čínské polívce, jako no, v těch nudlích? A to musíš rozdrtit fakt. No jasně, prostě, já vím tak, jak když si obaluješ v kukuřičných lupinkách, taky no, to rozjebat na strouhanku. To má si možná trošku dozadu, ale. Jako já. No, schovej se. Pokusit se namířit na tu hlavu. No. Ale já nechci vykukovat. Počkej, já nechci, aby mě viděl. Nevidím ho. Mám ho ještě za plotem. Už ho vidím. Mám ho na mužce. Takže můžem? Jo. Takže jdeme na něj. 3, 2, 1, teď. No, dobrý. Je mrtvý? Je mrtvý. Dobře, tak já se... Ne. Proč zas? A proč? Mě stihl rozstřílet. Ty jsi umřel? Musíme ale máš ještě, ne? Jakože, a vrátil ses? Jo, vrátil ses. Máme ještě život. Dobré. Dobrá tedy. Ale já nevidím... Kde jste hovada? Já nechci právě moc... Jo, oni taky mají vesty hovada. Jo, vestu vidíš. Teď bych si mohl. Už máte ten klíč? No. Chcipni aj zle. Au! Odkud? Ze zadu, hovada? Jo, ze zadu. Tak to dejte asi beze mě, no. Okay, jo. Už jsme se dostali tak daleko, tak... Už to musíme rozstřílet. Tady je klíč. Já nevím odkud, já jsem měl volé vestu, já prostě dostal jsem jednu ránu a bylo po mně. Jo, ta vesta je rychle pryč, ty logo. A já mám tu super heavy ještě navíc. No. Mně přijde, že prostě snížili loot, vole, ale boostli ty NPCčka tady. Tak dostanete se tady nahoru do té místnosti. Já to zatím prohackuju. Hmm. Tady 24 level, 42 level a 88 level, Crysis 304. Vezmu ten klíč. No hackuj.
Hej, odkaď ty vole? Nevím. To taky jsi umřel? Ne, žiju ještě. Tak neumřete hlavně. No jo, no já a střílečky. Takhle to dopadá. Nehekuješ to nějak dlouho? Jo, to je docela spožitý. Aha. Tak. Tady, ty tady takhle to vestu si doplň, Roťaku. Já? Hm? No, já vím. Já se snažil právě. No, tak ve dvou už to asi nemá smysl, ne? To nepoberete nic. To pobereme tak maximálně 1,5 milionu. Hm. A kolik je tady maximum? 4 mega. Jasně, jedna rána už ležím, vole. To není možné. Ty vole, já se z toho posel. To je fakt na prášky. A ty už to někdy udělal, ten heist? Jo, já jsem udělal i solo. Ty vole. A jak? To je fakt na prášky tohle. Jak jsi to udělal solo? Hele... To se dělat 2 hodiny a kompletně stealth, ne? Úplně kompletně stealth, no. Tak jak to, že nám to nejde teďka? Bo je nás hodně. My jsme se hraní. Je to pravda, no. Tak musíme potrénovat. Musíme to trénovat, no. Tak si řekněme nějakou taktiku. Tak jo, nesmíme umřít. Tak zase. A nesmí nás vidět. 3, 2, 1. Beru zase. Bacha, kamera. Dobře. Tak, čekáme na capka. Jdu zase pro tu kameru dozadu, jo? Jo, jdi tam. A my jdem na těžko jedince? Tak, mám namířeno na kameru. Na těžko, hele! Víte co, těžko oděnce necháme asi na konec. Ne, to bude to lepší teď. Sejm, ne. Nemůžeš. Oni uslyší, sejmem toho, on by to ne... Nevím, no. Co, kraj, si jdeme na něho? Nejdeme, uslyší to ten druhý capek a spustí se alarm. Takže kameru ještě ne? Kameru ještě ne, až odejde těžko oděnec, dáme kameru a toho capka. A pak se pro můžem dostat do... Já se dostanu do kanclu pro zatím pro hackování, ne? To tam... Těžko oděnce musíme potom hnedka zlikvidovat, pokud budeme zabít tu kameru s tím zápkem. Protože jo, tu kameru jak mířím, jo? No. Protože pokud nezabijeme těžko oděnce, tak uvidí to tělo. Jo, ale no, jo, takže ty... Ale no... No ne, jakože by, že vy tři byste tu zatím byli, počkali, až on to projde. A já bych mezi tím, než on se vrátí, tak já bych zaběhl zatím hackovat do toho kanclu. Tam je problém dobrý, ten, že čekám. Ty bys tam musel zabít 2 osoby a toho uvidí právě ten těžký oděnec. Aha. Já myslím, že tam je volná cesta. Mám být furt u ty kamery? Tak, já můžu na capka za chvilku, takže jestli máš kameru, tak buď připravený. Jo. Tak já můžu. Můžu? Jo, 3, 2, 1, teď. Tak. Do zpátky. Tak, ať čekáme na těžko. A! Jak? Někdo někoho viděl, to, ale nenapsalo to, kdo koho. Kdo... Napsalo. Kdo to... Takže těžko oděnce teďka. Au. No já umřu určitě 100%. Těžák dole. Ty vole, to je kretén. Ale máš život. Ne, on... Bože, ty krytí, to je hrůza, vaj, když já si chci kryt někde
tam, kde chci, vole, on si prostě vybere tu cestu, kde chce on, vole. To nesnáším, tyhle ty kryti. Jo, že seky prostě jde jinam, než by měl jít. Co doplňuje nejvíc HPček? Nevím. No, tohle třeba. Tak, dobré. Mám plné vestu, super. Musíme se držet asi spolu, ne? Žádné solo akce. Tak, hlava je dole. A rank up, street boss. Au, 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 au. A nevím odkud. Chcipni aj zle. Co? Tak já jsem taky mrtvej. Jsem se nechal už zabít. Ne, to dneska prostě nedáme. To nezvládnem. Ne, nedáme prostě. Tak můžeme se na to dneska vyprdnout. Já napříště připravím tu druhou možnost. Jo, a takže ty jsi to projel tou druhou možností sám, že? Ne, tady to jsem to projel. Jo. Nebo spíš obě dvě jsem dával. Ty vole. Tak dáme ještě pokus, dáme ještě jeden pokus. Hej, já nemůžu furt hrát jenom online, ty vole. Já se jen... Dáme ještě poslední pokus. Dáme poslední pokus. Půjdeme, hej, a budeme se držet všichni pospolu, jakoby... Zkusíme nespustit alarm a budeme se držet všichni pospolu. Přesně tak. Tak. Já půjdu zase klasicky tam nahoru pro tam toho. Bacha na kameru. Tak já můžu. Jo. 3, 2, 1, teď. Tak. Kamera je dole, jo, mimochodem. A co toho těžkého jedince teda? Musíme počkat. Udělat to tak, jak předtím, jo? Můžeme ho zlikvidovat dřív, než dojde tady k nám. No, přesně. To je... A to ty spadlý kamery nejde sebrat třeba, nebo něco? Ne. Nejde. Takže to je, já, jako já bych odsud bych na něho viděl. Na těžko odejděnce. Jdeme na něho teďka? Já bych teoreticky mohl odsud. Já bych taky, no. Já ho mám na mužce. Teď. Jdeme, teď. Dobrý. Prosím. Prosím, žádný alarm. Ne. Někdo to spustí, nevím. Sakra už. Tak spolu, budeme se držet spolu a kryt si záda hlavně. Budeme se držet spolu. A já si musím doplnit, body armor. Já taky, bacha, bacha. Au, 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 hej, a zase Vesta pryč hned. Hej, jedna rána a Vesta pryč. Tak, mám Vestu, jo? Hej, od... Odsud se zadu, z boku někde. Bacha, za náma, za náma. Mám je. Dobrý. Jdeme dál. Sypni aj zle. Nejhorší, že já vůbec nevím, kde oni tady všude jsou, že jo? Au, někdo z... Tady všude, vole. Jau, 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 já rychle běžím pryč. Rychle pryč se doplnit. Doplnit si armor. Ty tady děláš co? Jo, ty se tady healuješ. Tak jo. Hoši, dávejte si bacha, jestli máte dost vesty a tak, když tak. Hej, ale co to? Jak mě můžou tak trefit, ty vole? Vždyť jsem schovaný za zdí, ty vole. Jak mě můžou trefit? Jak? Ty vole, jsem mu dal teďka úplně dobře headku. To víš, to je GTA Logic. Jau, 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 jau. Já nikdy nevím, kdo střílí, jestli vy nebo oni.
Tam je borec schovaný, já o něm vím. Přebít, nabím. Kamo, vylez, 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 pojď, já tam o tobě vím, super, je po něm. Tak. Jdu se healovat. Jasně, já si jdu doplnit armor. Au, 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 šije po mně, nevím odkud. Otevřel jsi. Pryč, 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 pryč. Musíš si dávat, říkám vždycky. Pojď, máme ještě jeden život. Dávej si bacha vždycky na heal a doplňuj si pravidelně vestu. Tak si doplňuj vestu průběžně. Já si tady musím dát ještě s... Tyhle, než já se dohýluju. Aspoň my tady máme teďka high ground. Žež dělej, chlastej to. Chlastej to. No ne, tak já se snažím dohýlovat si ty životy, ne? Tak, jsem dohýlovaný i mám i vestu, no super. Jak je to možné? Crisis. Já prosím pěkně přebíjel. Jo. Tak to zkusíme bez tebe? Jo. Kde je ten? Já mám zrovna mega, takže mě to nezabije, víš. Hej, tak chcipni hajzle. Tak pojď, já tě naběhnu. Se snažím jít tak nějak pomalu ze zadu, ať, bo já nevidím, kde jsou. Tam je. Chcipni hajzle. Tak, přebít. Tak. Ten kancli je kde? To co je za jeby? Já už nemám armor. To je žlutá tečka. Já vím, ale počkej. Je tady někdo u mě? Že bys mě tady pomohl kryt? A jo, žlutá tečka, že nahoru. Tady do těch dveří asi ne, že? Já se nějak potřebuji dostat nahoru, ale nevím jak. Čekej, ale tady něco je. Ale tady nahoru, počkej. Oni se stejně spavnujou. Oni se budou furt spavnovat, takže... Takže tak to nemá to cenu. No jasně. Já se kryju a on se zrovna spavne u mě, ty vole. To je taková sračka tohleto. Tak to musel jsem vyskočit jakování. Jo. Tam máš pistoli. Či kde? Jo, tady. Na stole je karta a v šuplíku je pistole. Oh, ty. A v jakém šuplíku? Tam u toho šuplíku, jak je ta skřínka by měla být. Čekej. Asi nemáš možnost. Asi ne. A pak tam máš safe. U toho krbu na levo. Či my jsme tu zase jenom dva, že? Jo. Hmm. Aha. Ale vyzkoušej si jakování aspoň. Tyva, tak to, takhle mám jako... No, tak to bude, tyjo, než tohle najdu. No, to je jedno z nejtěžších jakování tady to vlastně. Ty vole, no hele. Potřebuji tam tamhle tu čáru a ty vole, tak to ani... Hej, tak co je tohle za... Počkej, to se musím podívat, vole. Co je to? Kunda! Kunda. A už je na to Tomasino sám. Aha, no dobře, tak to nemá smysl. Dobře. A teďka to Tomasino potáhá. Jo, no, to víš, jo. Jo, počkej, já tam mám tři ty, jo, tři... Tři úplně jasné tam. No já vůbec nevím, co, jak to mám jako poznat, ty to je všecko stejné, ty vole. Hej, to jak mám jako... Tak, pohodě, na to máš 4 minuty, no. Minut, no, kašlu na to. Kašlu na to. To stejně nemá smysl takhle v jednom tady. Takže... Dobrou noc. Dáme na to. Jo, dáme příště. Ach, Tomasino, kdyby si viděl, co se mi přihodilo, tak by si se podělal smíchy. No, povídej.
Ty myslíš, něco se stalo se tím Megalodonem teďka, něco s tím, s Renaultem nebo tak? Ach jo, čekej, a to, ty to musíš ukončit, že? Tak. No jo, no. Tak to zkusíme tou druhou, no. A tady tohle to prostě nevím. Až bude víc skillu? Jen tak v klidu se dívám na tvůj stream a najednou od kamaráda hovor, že mám hned přijet, že se něco stalo, tam že tě mám hned jet. No tak já vystrašený, co se děje, jestli neměli nehodu nebo něco podobného, pač jsem viděl, čili někam autem, no tak já vystrašený malé, zrazil všechny popelnice po kruhu 50 metrů, že co se děje. No přijedu a na to místo a tam položrali kamarád, jestli mě nevezmu domů, se trošku popili, sice se tam povalu, válel po čtyřech, ale trošku připitej. Ach jo. No nic, no, budem to končit. Jo, trošku popíjel, měl dvojku v žíle, ale jenom trošku popíjel, no jo, no. No jo, no, to tak většinou bývá, no. To tak většinou bývá. Dobrá teda, tak jo. Takže asi to teda pro dnešek ukončíme. Jelikož a protože se nám prostě nepovedlo, takže kolik jsem si vydělal peněz, no. Jako 60 tisíc tam mám. Zadarmo jsi vydělal. Lepší jak nic. Jo, přesně. Lepší jak drátem do oka. Tak. Dáme si všechno na účet. Depozit, ne, ale kurva, depozit. 59 542 dolarů, ano. Máme 900 tisíc na účtě, juhu. Tak. Ach jo. Hej, tak já jsem říkal, že bude stream do 9 a podívej se, kolik je hodin. Mrekam, jedeš, stůj s tím tagem, pičo. Co jsou tady? Náboje? Ještě navzájem, ty jsi vypl PvP? Jakoby, ty jsi vypl ten, to jako... No. Že se můžem střílet, jo? Ne, co, jak ti vidím zelený, hej, já ti ale nemůžu sejmout. Bo já tam mám u tebe... Jinak bysme už dvakrát asi nesejmul, vole. Jak dvakrát, jednou jsem tě sejmul, ale já mám u tebe zelenou tečku. Či kde seš? No a teď najednou, když neděláme ty heisty, tak vám to tečka jde, to střílení. Polis! A jo, no já sice zelenou tečku mám, ale sejmout tě jde. Co to máš za zbraň, prosím tě? Brokovice s vybušnými nabojima. Aha. Co ten policaj tady tancuje? Jak upad. Jo no. Co jsi to měl za... Co jsi to měl, vole, za... To tam mám tady tu bambitku. Jakou? Pojď sem, kde jsi? To ukážu. Tu jsem. To je nejlepší takhle vypnout, no. Ach jo.
A dost, hele Tomas, no, ty už jsi se podíval na ty mody, hej, ještě nepodíval, kamo, protože jak si nemám šanci se vůbec dostat ve volném čase k počítači, že, protože pokud nestreamuju, tak na počítači, tak u počítače nejsem, jo, takže ve volném čase. Takže... To já se starám o svoje, jo, my tady, vole. Proletěli jsme se. Tady tohle já nemám, to, a to, to už asi ani nezískám, ne? Tuhle zbraň. Jo? Ach jo. A dost, já rozeberu Mercedes. Ej. Počkej, ten vrtulník potřebuji zajímavý. Co je policajti? Pán policajt. Pán policajt, dobrý den. Ein, zwei, policajt. Drive-fear, oficír. Dobrá, nic, hele, konec rady. Hele, díky hoši, že jsme zahrali, že jsme zahrali. Pro vás, pro všechny, co jste tu byli, díky, že jste dorazili. Díky, že jste koukali, doufám, že vás to bavilo. A uvidíme se asi ve čtvrtek a to si už zahrajeme... Uvidíme, přemýšlím nad Car Mechanic Simulatorem, dlouho nebyl, tak bychom mohli dát Car Mechanic Simulator. Jsem to prospal, no jasně, chápu, ty mise byly, ty heisty, nic se nedělo, všechno od mě, za mě zrobili hoši a tam ten poslední heist se nám nedařil, tak bylo to také dneska uspané. No nic, no moc se nesmí, Cody pomůže, jako s čím pomůže? Jo, probere si, že mi rozebereš Mercedes, jasně, chápu. Určitě. Tak jo, bando, díky moc, mějte se krásně, užívejte si života a příště se zase někdy uvidíme. Stůři akci, vy máte něco na srdíčku ještě? Já už jsem přispěl. Asi nic, jenom čau čau. Dobrou noc, ať vám kurvy neštípou. Ve čtvrtek kdy? Do 9 mám čas. Hej, ve čtvrtek hádám 5., 6. uvidím. Dám zase, napíšu zase na Discord a nebo na YouTube komunitu. Tak jo. Mám toho hodně, jasně, chápu. Tak jo, mějte se. Čus. Auf Wiedersehen.